zdravím všechny účastníky pochodu Gimpl na cestách, jehož historie se začala psát v sobotu 1. dubna 1984 prvním ročníkem pochodu, který startoval na bývalé autobusové zastávce v Plasích u konventa. Tehdy měl jen 2 trasy, 20 vedla do Třemošné a 30-kilometrová trasa do plzeňského Bolevce. Pochodu se tehdy zúčastnilo 82 účastníků a já jsem stál u jeho zrodu. Jsem rád, že pochod se v současné době dožil úspěšně svých kristových let a jeho 33. ročník přinesl rekordní účast v počtu turistů. Přes 2000 účastníků. Turisté si letos mohli vybrat celkem ze 6 tras, které vedly malebnou okolní krajinou. A stejně jako v prvním ročníku i tentokrát si odnesli účastnický list a skleničku s emblémem pochodu. Do dalších let přeju Gimplu na cestách hodně úspěchů a mnoho spokojených turistů.